Vážení a milí přátelé, tento rok je hodně zvláštní, nicméně jako ke každému roku i k tomu letošnímu patří krásné tradice. A jednou z krásných tradic u nás v Prušánkách je každoroční štědrodenní koledování před obecním úřadem, kde se vždycky sejdeme, zaspíváme si koledy, popřejeme si krásné svátky a pak se pokojně rozejdeme domů dodělat štědrovečerní večeři a strávit krásný štědrý den. Letos tato tradice nebude. A tak jsme se s kapelou Starých časů rozhodli, že vám přineseme domů kousíček sváteční nálady aspoň touto cestou. Koledování před obecním úřadem je hodně dlouhá tradice. Začala někdy před 20 lety s kapelou Nechor Band a s našimi mužáky a asi před 10 lety už tradičně s kapelou Starých časů. U zrodu celé této akce byla před lety naše velká kamarádka Vlasta Trechová. A nejen jí, ale i všem těm, kteří se toho dnešního dne nedočkali a kteří nás předčasně opustili, tak i pro ně je věnovaná tato naše písnička. Je všude klid a padá sníh do bílých ulic svátečních, jen tichá píseň nocí tiše krouží. Když její tóny doznějí, pak všichni lidé s nadějí a s pokorou zpívají aleluja. Aleluja.
poslouchej ten její hlas, co vrací se ti zas a zas, a zlatá záře nad obzorem sílí. Pak strach a zloba pominou nad zasněženou krajinou, teď leží hvězda na mě, haleluja, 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 haleluja.
přeji sám za sebe, přeji za kapelu Starých časů a asi za všechny občany Prošánek, nám všem krásné, šťastné Vánoce a v novém roce, ať jsme především zdraví a ať už konečně se zbavíme všeho toho zlého, co nás letos potkalo. Takže krásné Vánoce.